Nevím proč, ale jsou tam kousy. Ve videu to asi vidět nebude, ale jako... Mně se to trhá. To VIPčko zase ran. Jo no, ono dneska je to takové divné, ono, jak, já nevím jestli u vás, ale mě tady jich je. Takže... No, takže to mě taky. No jasně, no, tak jsme oba. Jsme takový skoro soused. Jo, jsme ze stejný prdele, no. Petri, ty jsi z mega prdele, no. Jo. No tak, mohl bych... Prdele jménem Mrkev. Takový prdel, kterou nenajdete ani na mapě. Jsme všichni takový... Jsme všichni takový. Konkrétně můžete jít do prdele za náma, jestli chcete. Samozřejmě mě ne, že bych chtěl urážet, jo, ale prostě beru to ze srandy. Pojďme všichni do prdele. Tam si všichni proudou. Testičmo do prdele. Chci. Zůstaň tam skurvený VIPčka. Co? Tady vidíte opravit věc. A máme 180. Jo. Petri, pokládej. To je přece best. To je asbest. Hej, já mu dal hetku šmejdovi zasranýmu. Au, kurva, teď jsem si tě nevšiml, Nikola si zasranej. Hajzle. Můj proskills M4. Jak to, že jsi neviditelný a máš M4? Protože ji má jako item. Hej, jemu se změnil item, má vojáka. To je dyť? To jsem měl předtím. Měl si profesionál M4 style. Fakt? Jo, asi v prdeli přijdeš o M4. Nepřijdu. Přijdeš. Až tě zabijou, tak o ní přijdeš. Ne, nezabiju. Možná jo. Tak počkej. Tak uděláme si v tom jasno. Já killnu Simona a budeme kecat dál. No vidíte, jak si koště věří. Vymetu s ním podlahu. Jo! Koště pro skiller. Au. Do prdele, kde jsi byl ty Dilino? No, Nikolas je lepší. Tak když jsi neviditelná, ty svíňo. Ty jsi svíňa posraná. Jsem svině stylová. Jo, když tak, kdybyste se chtěli zbavit itemu, je tady takový příkaz, je to lomeno drop. A ještě můžete darovat item. To je zase lomeno give, no. O, Nikolaslo, samozřejmě Dilina, skurvená. Vyplejcal se na vás všechny 8 kulek. Co je lepší, Famas nebo M4? M4. Samozřejmě, že M4. Jo, do rytmu. Ale, ty hajzle, já do tebe střílel. Kde je ta kur... Přímo. Za mnou byl hajzl. Jo. Hajzl. Oh no. Ty jsi chytil pěkně, ty šmejde. Ale mám 13. Ty mě doháníš, já mám 15. Pořád mám tu M4. Počkej, tě ještě nekillnuli. Killnuli? Ale já ji nestratil. I to voják má M4 taky. Oh shit, to jsou lagy. Jede mi to na 30 fps, to se mi vůbec nelíbí. Kurňa! Šmejde skurvenej. No to říkáš, že tě zabiju. Jo a Petri jsme skilleři a ty si v prdeli. Teďka si dostal na prdel. No, poplácal si mě? Jsem tě zlechtal. Jasné, ty rád lechtáš nevinné. Ty, ty jestli jsi nevinný, ale tak moje prdel je růžový pony, jo. Tak to sedlo. Takže máš na prdel růžový ponyho? Hej, do prdele. Za tebou. Tě sejmu? Jo. Chudáku. Jsi ku polověnou. S tím. Tady je jediný pokladiště, nebo jako... Pokladiště jsou tu dvě.
Jaký hejzl hodil fleše? Já, hajzle. Ty vole, teď byl přede mnou. Ne, to byl. Ty si to... Oh, ty vole, on je to opačně, já myslel, že... Petri killnul Nikolase, no, Nikolas killnul Petriho, a já jsem Jsem pak si na dostal... tebe mohl vzít snipera, ale tady je to s tím M4 jednodušší jak s tím sniperem, hele. To no. Než ty hajzle. Hej, já mám minu, jsi prdeli. Kdo, já? Jo. Ty vole, co to je za... Chudáky. Kde je bomba? To víš, jo, já ti to řeknu a ty to někde vykecáš, jo. Ne, kecnu to. Korach, kam jsi to dal? Tu minu si nepoložil ty, že jo? Položil. Jo, o těch minách nic nevím, jako miny to není moje. Ale bombu. Jo, bombu jsem položil, já to VIPčko jsem taky zabil, já. Aha, to jsi byl ty! Ty vole, jsem tě nestihl zabít, šmejde. Jezus byl ty, on tam ležel někdo se stejným skinem, co si myslím, že to byl on. Co tak nejsi neviditelný vlastně. Ne, já nejsem neviditelný. Když se jenom mi to ulehčuješ. Budu mít skóre lepší jak ty. Když mis... Jau. Myslím. Já mám 18, ty 17. Tak za prvý nevím, co myslet znamená a za druhý mě to uráží, takže už to přede mnou neříkej, jasný. Držbu. Pochu, a teď jsi mě nasral. Au, hochu, ale mířil jsem na tebe. A trefil jsem tě. No, trefil. Bylo mi jen 77 HP. Si bere. Jenže tak víš co, ty jsi neviditelný. To Mám už půl. děcka. Já asi končím s natáčením. No, ale já bych to taky mohl chutnout. No. Takže No, když tak asi u jo, dalšího videa, tak zatím Dávka zůste. stačila. Čuste. Tak, zdarec. Rozluč